Rukou, jasně. Správně, všechny tři balonky. Všechny tři, dobře. Tři balonky v jedné ruce, člověče. Cože? Tři balonky v jedné ruce. A máma s dítětem, kterou rukou to má dělat, když je levák, aby to měl výrazně těžší. Pravou. Teď by to pravou. Já nevím, jak si to půjde, ale nevím. Tak si klekni. A bude to i pro pejsky. Tomu je hezké. Já budu tady jako vyšší trošku, jo? Jak nemáte tu. Ježí, maminko, on žužlal ten drát, ve kterým je 220. Jo, špatnou. Opravdu on žužlal, tak dejte ho dál. Žužlal, dal ho v kuse. Nežer to dítě, jo? Pozor! Jedna. Pozor, komendanto! Co? Já ti dám na kolena, bábo! Co říkáš doma? Starý mu na kolena? Děcka, já potřebuji, abyste mi to odstartovali, řekněte už. Jaký hůř? Víte, on řekl hůře. Já nechci. Pozor. Hela. Už. No a když on tak líbilo, budeme pokračovat. Dalších 50 toastů. 50. Nemůžeš pět, takhle vidíme. Leze do toho. Já už jsem starší. Vy to ukrál. 13. Jako 13. Víte co? Žonglování třeba, to už je nuda. No jo. Hele, teď uvidíte hypnózu. Jo. Maňa, Maňa, otoč se. Dobrý, ne? Souhlasím. Nevím, člověče. Máš to? Nesežrej ani dělat. Dobře, já to chápu. Dívej, tam šukat. Dobře, víte co? Děcka, dospěláci. Teď vám ukážu trik zvaný čorka neboli zlodějina, jo? Napřed oběť, to je on, musíme rozptýlit, to se dělá takto. A je to moje. Ole. Dobrý. Já tady jdu. A víte, jaké kravině. Je dobře, ale přinesl ho. Takže teď uvidíte žonglování. Raz, dva, tři, 4 balonkami. Teď se ukaž, frajere. Pozor! Ela teď.